Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tu máme video opět z OMSI 2. Máme tu autobus Citaro, Mercedes-Benz Citaro Low Entry a jsme tu na mapě Krumenáp 2019. Tak, vlezem si do autobusu, dneska máme deštivý počasí hodně. Projedem si tady linku 6, která se nachází na té české části mapy. Tohle je jedna z mých oblíbených map, takže fakt jsem se na tenhle let's play těšil. A tahle mapa je fakt jako obrovská, má hodně velkou část jako tady na německé části a potom tady se nachází město Cheb v té české části a tady v Chebu jezdí jenom linka 6, ta jezdí jenom po Chebu a pak je tady nějaká linka DB, což by mělo být Deutsche Bahn, to je nějaký ten shuttle mezi tím německým a českým. Je tam takový hraniční přechod. Co jsem teda tak pochopil, tak tahle mapa je nějak asi do nějaké dávnější doby. Moc jsem se nepídil po tom původu, asi je i, nebo ne asi, ale určitě je to fiktivní mapa, nebo aspoň polofiktivní. A mně se tahle mapa fakt líbí. Je reálná, hlavně není žádný složitý stahování, člověk si stáhne 1,5 GB soubor a celou mapu má nainstalovanou bez nějakého dohledávání nějakých chybějících objektů a tak dále, takže já jsem s tohle mapou fakt spokojený. Určitě si někdy na téhle mapě zajedeme i jiný linky na té německé straně. Tady jedeme teďka z konečné Maria Loreto až na ulic Osvobození, nebo zastávku aspoň Osvobození. Takže já se fakt těším. No nic, trošku předběhneme čas a můžeme vyrazit. Tak, my už máme skoro odjezd, takže si... Aha, tak teď jsem právě vypl autobus. Takže si autobus nastartujem. Jak jsem teda říkal, ještě rychle takhle zvenku. Máme teda autobus Mercedes-Benz Citaro, je to verze Euro 6, takže ta je jedna z nejnovějších. Je to Citaro generace C2 a je to low entry, aspoň v té přední části, nízkopodlažní, pak tady máme vysokopodlažní část vzadu, takže je to spíš na ty příměstské linky. A jinak autobus je fakt pěkně zpracovaný, on vyšel vlastně v peku od... Teď nevím, od jakého autora budete mít, samozřejmě v popisku videa budete mít na něho odkaz, je to zadarmo tady ten mod, takže je tam velký pack všech tady těch sitar, i Euro 5 sitara, ale jsou to sitara jenom generace C2, pardon. A jsou tam různé verze, kapacity L, solový verze, ty kloubové verze. Je tam toho fakt plno, takže určitě to není naposledy, kdy tady tenhle autobus máme. To je dobrý. Tak, ale my ještě nejedeme na nádraží, ještě jsme tady. Tady máme vlastně tu první nástupní zastávku. Já bych měl mít ale zatopeno teda. No, mohl bych to dát na trošku vyšší, takhle. Ten ventilátor, ať nám to zase nehučí, necháme to takhle a uvidíme. Tak, my budeme pokračovat, takže příští zastávka je nádraží, tady v Chebu. Tak, mohli bychom si pustit stěrače, taky když už prší. To nádraží je tady taky pěkně udělaný, takový maličký. Fakt je to tady hodně pěkný. Tahle mapa se mně hodně líbí, když jsem mu tenkrát objevil. To tady snad ještě nebyla ani ta linka 6, tak hned jsem prostě tady jezdil. Fakt se mně ta mapa líbí. Vím, že na tu mapu je i nějaká pit modifikace. Že tam máte, hlavně na té německé části jsou ty český linky pit. Tak tady můžeme vidět, za náma jede 4 na nějakou jateční ulici. Tady je právě teda nádraží. Já si tak rychle ukážem, tady je Cheb nádraží. Odsaď teda výjíždí i linka Deutsche Bahn 6295 do Německa. Jo, máte tady i český popisky, prostě fakt ta mapa je úplně krásná. Fakt jako
Musím říct, že se mě ty detaily tady prostě se mě líbí. Jo, oni čekají asi na tu čtyřku. OK. Tak nebudem blokovat. Jinak teďka si tu linku 6 projedeme v obou směrech. Jak vlastně na to osvobození, kam teď jedem, tak zase zpátky na to Mária a Loreto. Na to náměstíčko, nebo co to je. Tak, další zastávka je na Hrázi. A je teda pravda, že jenom jsem si tu linku, teď jsem to vzal trošku moc, je pravda, že jsem si tu linku jenom tak jako rychle projel, takže jednou, jinak jsem mu nikdy nejel. Takže doufám, že si budu všechno pamatovat, kam odbočujem, ale ono je to, říkám, je to krátká linka, má jenom 7 minut. A co je? No, ono je pravda, že je to tady hodně vyvýšený, no. Tak asi se tam nějak buglo. Tak, máme minutku zpoždění, nebo? Jo, máme jakoby minutku zpoždění, ale to vůbec nevadí. Tak. Je to tady strašně úzký, nejdřív jsem přemýšlel, že vezmu Citaroka, což je taková zkrácená verze Citara, ale jak víte, tak já mám rád ty delší soupravy nebo autobusy, takže u mě vyhrálo Citaro standardní délky, no. A zase brat semka třeba kapacity nebo kloubový Citaro už vůbec, tak, nebo kloubový Citaro obecně, tak to vůbec nemá tady smysl. Tady je to fakt všechno úzký a zatáčky jsou tady poměrně prudký a my už se, jo, tady je nějaká chybka asi. Tam vždycky jakhle poskočilo. Tak, doufám, že tady nenajedem nikdy na ten obrubník. Jsme si měli najet víc do toho protisměru. No, to už nevadí, ale jo, dobrý. No a tady to právě, tady ta linka obsluhuje nějakou tady tu obytnou část, kde jsou tady takhle baráky s tím, s tou smyčkou Maria Loreto. To je tam u toho nádraží, takže tak tady zastavujeme. A jsou teda tady takový krátký nástupní ostrůvky panelový. Aha, zase světla, klasicky. Já si to budu muset asi předělat trošku do ovládání na tom volantu. Protože neustále vypínám světlo. Nebo zapínám. Tak jak jsem teda říkal, tak nejedeme to určitě naposledy, tady tu mapu. Fakt se těším na tu linku Deutsche Bahn. Ty brďo. Královéhradecká, jasně. Tyjo, tam to teda bylo fakt natěsno. No je to tady celkově natěsno. Tady je jednosměrka teda, všude. To vlastně je taková okružní jízda tady po té obytné části. Tak. Královéhradecká. Právě mě překvapilo, že je tady ta linka 6, protože já mám pocit, že minule, ono už to bude pár let, už to bude tak 2 roky určitě, co jsem tady tu mapku naposledy hrál. A vím, že, nebo aspoň si nepamatuju, že by tady ta linka 6 jako byla, no. Ale říkal jsem si, ona má asi 7 minutek jenom, tady je fakt pár, počkat, já jenom jestli jedu dobře. A jo, tam žádná odbočka, jo, tady kolem toho parku. Jo, jedu dobře. Park Tomáš Garrigue Masaryk. Park Tomáše Garrigua Masaryka. To je fakt hustý, no. A je to taková ojedinělá mapka, protože si nepamatuju, nebo nespomínám si na nějakou mapku, která by byla tvořena zahraničním autorem, a měla aspoň část jako v České republice, jo. Takže za mě je to fakt jako hustý, no. A vím, že ten chep tady byl, ale
Fakt si nemyslím, že by tady byla nějaká linka 6 po tom Chebu, no. A ono potom v té německé části, takový to Německo, fakt jako, fakt to tam pěkně vymodelovaný. Přece jenom ten Cheb je tady takový, sice, nebo takhle, detailově dobrý. Osvobození, poslední zastávka. To je dobrý. Ty brďo. Musím říct, že ten Cheb je sice udělaný pěkně, ale je takovej malej, jo, prostě nic moc tady není. Je tady pár těch baráků, to nádraží je tam jako pěkný, takový malebný, nebo jak bych to řekl. Fakt jako pěkný. Ale nic moc tady jinak v tom Chebu není, jo. Ale potom ta německá část, tak ta je teda o dost větší. A celkově se mě tam líbí i ten venkov udělaný. Do takových vesniček různý linky tam zajíždí, takže... Jako super, počkat, oh, sorry. Já si myslím, že my jedeme tam. A to jsem si měl asi vzpomenout dřív, no jasně. Se zakecal, no jo, tak jedu to fakt jako poprvé teďka jako takhle. Tak my to budeme muset trošku... Tak to nemáme nic, tady můžem, no stačí. No to by mělo být... O, trošku... Vadí. Tak, no dobrý, asi jsme trošku zbořili značku, ale přežili jsme to, to je hlavní. Tak, máme 2 minutky zpoždění, je pravda, že jedem tady fakt jako pomalejc a tak se jako kocháme. Takže na zpátek to vezmeme trošku tak, aby jsme stíhali ten jízdní řád. Tak tady mě to auto trošku teda zavazí. Ale... Pomaličku, ať nenajedem. A v pohodě. Tak, necháme je vystoupit. Tohle je konečná zastávka. Ale ne takhle. Tak, podíváme se. Jak tenhle autobus má teda automatický naklápění do zastávky. Což je fajn a není, jasně. Tak já se podívám, jestli mě next stop osvobození, se mě to jako nějak už přepne, či co, to je 6 osvobození. Tak a my už jsme tady, ne, to je jako teda ta konečná zastávka a tady budeme zase začínat, osio. Tak já to teda vyřeším, přepnu si druhý směr a budeme pokračovat dále. Tak, už se mi to povedlo, měl jsem tady s tím trošku boje, musel jsem si znova nastavit ten jízdní řád, ale už tam máme správný směr, človíček nám nastupuje a máme 4 minutky zpoždění, takže nemusíme už na nic čekat a můžeme to rovnou rozvalit. Máme zařazený? Jo jo, dobrý, nějak se to nechtěl rozjet, nebo aspoň se mi to zdálo. Jak se mi to fakt nechtělo přepnout, jo? Jak kdyby to nebralo tu zastávku, já jsem ani zastavil na tom osvobození, takže nevím, co to bylo za chybu. Nebo jestli jsem já udělal něco špatně, ale tam jiná zastávka na zastavení nebyla. No, tady máme hlavní. Jediné, co teda jsem si všiml už jako za jízdu tady s tím autobusem, tak že občas do toho kopce tak jako on podřadí a nechytne se ten kvalt, takže člověk musí vyšlápnout plynový pedál a pak zase znova na to šlápnout, aby se ten kvalt jakože chytil. Ale jako nic asi hroznýho. Tak, Vrbenského. Příští zastávka bude Bezručova asi. Asi jo. Bezručova, dobře. Tak, tady nám stojí zase auto takhle blbě. Ať mu nevemem zrcátko. Že fakt si tady tu jízdu jako užívám, musím říct, no. I to Citaro se tady hodí. Jako stačilo by tady úplně v pohodě to káčkový Citaro, to znamená to krátký, protože
Jako jak můžete vidět, tak vezeme zatím jenom dva lidi. A ani v tom prvním směru jsme nevezli jako nějak moc lidí, no, takže ono to fakt stačí. Tak my si ale vypneme teda tu navigaci, ta mě tady trošku vadí. Tak počkáme. Tam to vypadá, že nám nic nejede. Tak a tady máme hned zastávku. Co nejvíc tam zajet, ať nevadíme, nezavazíme. Tak Bezručova. No a pak už je jenom to nádraží a naše pak další už jako jenom konečná stanice, takže říkám, je to fakt kraťoučká linka. On ten chep tady prostě není nějak velký, ale prostě linka takhle pěkná, malá. Jo, stačí, je to takový poklidný. Ono celkově, všechny ty linky tady na té mapě jsou takový poklidný. Člověk se nikam nemusí úplně brutálně hnát. A je to tam hodně kopcovitý, fakt jako hodně kopcovitý. A jsou tam serpentíny na těch linkách do toho Německa, takže, nebo v tom Německu. Takže to se těším, až si někdy projedem. Uvidíme, co za autobus bychom tam vzali. Mám chuť si tam vzít jako Crossway, ale je pravda, že Crossway si chci nechat na nějaký jiný video z české mapy. Tak, tady si trošku nadjedem. Opatrně, tak zleva nic. Zprava taktéž volno. Tak, příští zastávka je teda to nádraží. Jsme fakt na chvilku tady. Dneska to bude teda takový krčí videjko. No ono stejně asi bude mít přes 20 minut. Nevím, jak dlouho natáčím, ale zase bude mít přes 20 minut, takže ono ve finále tak krátký úplně není. A stojí nám tady vlak. Ten tady předtím myslím nebyl. Tak, necháme vystoupit, nastoupit. Ten tady fakt nebyl, ten musel teďka přijet, nebo v průběhu toho, co jsme byli pryč. Pěkný, pěkný. No a příští zastávka teda Maria Loreto, což je naše konečná zastávka. Ježiš, to jsem zase trošku přepískl. Ale naštěstí, tak jsem to ubrzdil. Nemusel jsem nějak úplně nouzově brzdit. Tak a tady, pokud se nemýlím, tak je naše pauzová zastávka, tak i ta výstupní právě. Takže necháme vystoupit. Podíváme se na autobus venku. No, já si myslím, že pěkný. No tak jo, takže to by bylo z tohohle videa všechno. Já vám děkuju za sledování. A příště si dáme asi video z nějaké české mapy, ať to trošku zase prostřídáme. A tak. A třeba se v brzké budoucnosti podíváme na německou stranu, tady na Krumenávu 2019. Takže to je ode mě dneska všechno a já se s váma loučím. Zatím, čau.